Zdravím všechny lidi u mého prvního videa ze hry Minecraft. Tady tento díl bude o hodně kratší, protože bych vám chtěl říct, co budete očekávat na mém kanále. Na mém kanále budete očekávat převážně hry z Minecraftu s mojima kámošema, s nějakýma kámošema a tak dále. Teď jsme na serveru Survival Games, bude v popisku, jdeme na Build Battle. Právě jsme se připojili do hry a budu převážně hrát i s mojima kámošema ze třídy, kteří by chtěli se mnou něco natočit, a když to vyjde, tak možná i s nějakýma kamarádama z YouTube, co se jako zeptají všechny údaje, co byste chtěli vědět, na jakém jsem serveru, kam chodím převážně, kde budu hrát, přes co natáčím a tak dále, přes co stříhám. Všechno bude v popisku videa a asi se za chvilku na to pustíme. Víte co, já počkám, až začne hra. Tak zatím čus. Takže jo, jsme ve hře, už za 5 vteřin začíná, takže OK, už se těším. Když byste mi chtěli dát nějaké rady, něco prostě. Monitor budeme stavit, to se perfektně hodí, takže vezmeme si tady černou vlnu. Budu hrát i s kámošema, což jsem říkal, budu hrát převážně Minecraft, někdy i nějakou jinou hru, co mi doporučíte, třeba v popisku, teda v komentářích, sorry, ten popisek. V popisku budu mít i svůj Facebook, ne osobní, budu tam mít jenom skupinu, takže nevím, lagy, načítá se mi totiž mapa, mluvám se za ty lagy, fakt. Zatím mám neoriginální Minecraft, protože my máme peníze jakoby na novej, originální, ale chtěl bych si to zaplatit sám, protože vlastně byl bych na to víc hrdější, nebo řeknu mamce, ať mi to zaplatí, já jí vlastně dám peníze z toho, protože dostávám kapesné, ale vlastně chtěl bych mít koupený Minecraft. Když budu mít koupený Minecraft, těšte se i na jiné minihry, třeba z Mineplexu nebo takhle. A vlastně i když budu mít ten koupený Minecraft, tak budu chodit i na servery, kde to je neoriginální, takový pro Vares, ale já Vares a vlastně toto nesoudím, protože vlastně každý nemá peníze na novej a originální Minecraft, tudíž bych nemohl soudit, protože taky jsme byli v takové situaci jednou, ale jinak bych byl rád, kdybyste mi dali odběr, like a určitě i nějaký ten koment, ať vím, co mám dělat, co mám natáčet a co se vám bude líbit. Třeba budu natáčet Half-Life například, a jestli se vám to bude líbit, tak bych mohl natáčet i lepší hry, třeba z Half-Lifeu, anebo z CSGO, CSGO i CS 1.6, vlastně i z těchto her dokážu natáčet videa. Byl bych moc rád, kdybyste mi řekli i kam bych měl chodit na servery. Mám zatím pár serverů, které se mi líbí, ne abyste mi tam jakože psali, pojď na tento server, na tento, tady je to nejlepší a tak dále. Chtěl bych, abyste mi řekli, tento server je dobrý, ale jsou tam nějaké nevýhody, když by se ti líbil, zajdi tam. To by se mi líbilo, nějaký ty hejtři určitě budou i na tom kanále. Když tak, teď mám zatím jméno Crik, ale za chvíli se to i vylepší, budu mít, jmenuji se jakoby The Green, líbí se mi taková přezdívka a co na to vyjde. Takže teď tady postavím ten monitor, nevím co stavím, prostě něco stavím, jo. Takže mě nesuďte za moje stavěcké schopnosti. Mám 2 minuty, už to nestíhám. Na mém kanále ještě budete očekávat různé timelapsy, třeba když budu něco stavět. Jo, budu to mít i můj vlastní svět. Bude se jmenovat The Greenův svět, nebo Greenův svět, uvidíme ještě jak to najmu. Ale bude to vlastně survival, kde budu hrát a budu se rozvíjet.
pokusím se ještě, abych hrál s kámošema, abych nehrál jenom sám, tudíž jako třeba s Fizím nebo s Kuťou, ty možná dám do popisku, jo, dám je do popisku, vlastně jejich kanály, oni taky natáčí, začali natáčet, jakoby mají tam, myslím, 1 nebo 2 videa, což není moc, já se chci taky k ním přidat, ať nechci být slavný, chci mít prostě nějakou popularitu, jenom trošku, nechci být třeba jako Koko, teď má 1 000 000, chci být prostě třeba jako Vendali, jo, ten má dobrý, je v pohodě, má, když se podíváte na jeho videa, jak začínal, tak taky vezmete, že začíná jako nic a teď je borec prostě, a i Gogo tak začínal. No, máme 2 minuty, monitor už budu mít skoro hotový, ukažte. Jo, tak to je dobrý zatím. Za to bych něco hodil, nějaký třeba trávu bych tam dal. Sakra. Takhle, teď tady dám takhle trávu, aby to vypadalo, že to je prostě, já nevím, Minecraft, že tam přímo jakože hraje. Takže takhle, třeba to vyhrajeme, uvidíme. Já bych nerad, abych to prohrál, já nejsem takový ten, co musí vždycky vyhrát. O to jsou tady i jiní. A ano, takhle, teď vezmeme nějaké dřevo a nějaké listy. Jsou tu i jiní, kteří odsuzují a vždycky dávají hejtry. Jo, tady máme nějaké listy, třeba tady, to je jedno. Mně to nebude vadit. Takhle uděláme tady tu blbost, co on má vždycky ten strom. Hop. Jo, takhle, teď tady udělám Minecraftového panáčka. A ještě na mém kanále budou i různé videa s jako nějaké informačky, takže si můžete těšit. Hopla a nějakou šedou, jakože panáček, hop. No, dobrý. No,